Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer. Už jsem ani neměl v plánu, že to budu zapínat dneska. Je. No, za 10 minut půl jedný. Ale nakonec jsem si řekl, že chviličku tomu dáme. Aspoň nějakou hodinku. Třeba. Uvidíme, co tady zvládneme. Takže z hůru do Vinlandu. A jako první asi se půjdeme podívat sem dolů. Zjistit, co to tady je. Teda. Tady jsou ty nějaký stopy. Tady něco lítalo. Nakonec to možná byl nějaký tetřev nebo něco takového. Jsem z toho dělal i takový nějaký šortík. Když jsem dělal ten šortík, tak se mi zdálo, že to byl jakoby nějaký pták. Tak budeme se podívat, co to teda je zač. Tady. Jo, tady je. On na nás útočí. OK. Oni jsou agresivní. Už nemám žádnou zbraň. Vůbec, ale žádnou zbraň. Aha. Mám úplně holý ruce. To asi možná, jestli je tady nějaký medvěd nebo něco takového, tak asi by nebylo. Asi není úplně moudrý sem líst. Možná jsem se měl přeci jenom zdržovat z té kolonii. Nejdřív vymyslet, jak se dostat k nějakým zbraním. Someone broke through here, made quite a mess. Could be Olaf went this way. Finding Olaf may be the key to finding Gorm. At least a helpful ally. Teďko, promiň, že tu nejsi, protože mám velký problém. Gorm se dozvěděl o mé malé záležitosti a chce mi přibít hlavu na kůl. Musím se dostat pryč. Aha. Aha, to znamená, jo, já jsem zpátky. Naopak máme jít v obráceně. Bych to tak viděl. Budeme přesně obráceně, bych to tak viděl. Dobrá. Tak to teprve spouští ty. Okay. This trail leads to high ground. Good. I can get my bearings.
What do you see, Sunan? Guards. Never have I seen such a place. Quiet. And not a stone building in sight. Tady končí ty stopy. About this lab. Aha, tady se něco bude dít. Jsou nějaký Indiáni nebo něco? Ohwa nia wa haje. Oyarunwe yahga a tehanagare. Unkwanatugu istres. Those two carry themselves like leaders. It is worth a try. Hail, friends. Do we understand one another? Oya ganyatara keheronu, joknohoda tigade igarungwe. Do any of you speak Norse or Saxon? Zatsadegwat gigarungwe, yate tsidewayanderi. Yate yungwe herize onanzini toditni guhra di hantos ne ga'a. Giga otsida'a, wahuna daro ne gigarungwe. Tigade na ne'e. This is Sunan. Her name means insight. Yanja dahawe giga, zinue oya ganyatara keronu itres. Danu ahinasku. Ahoya dagenha toga ahuna darohage giga. Sunan, you made us some friends. These huts and clouds. Am I in Midgard still? Waterfalls are places of power in the old sagas. Giga oya ganyatara keheronu rodaska. 9 days I hung in the tree. 9 days! You hear me? There is a language I know well, but the words are mind-sick. Zatunde ga tiga, rojadatkum, zatsetsant doga asqueni, toner era ancha dahawite negaa. Then I threw my eye in the well. This is wisdom. Sounds like the ranting of a seer. Who are you? Olaf, I am. Olaf. Called the unlucky, but don't you believe it. And where is, Promise you will do it quick. What? Do not stab me from behind, Drengur. Like Sigurd and the dragon. Please. I am not here to kill you. I have come for Gorm. Not here to kill me? Not today. Oh, stay clear of Gorm, then. He's not a good man, not a good man at all. Why would you need to see such a terrible man?
Gorm mi něco dluží. It is a matter of honor. And Gorm owes me a great debt. Let us leave it at that. Oh, good. Yes. Yes, honor is good. Olaf will help you. Olaf will help you so much. Honor is the only thing. Yes, the only thing. I saw signs of a struggle at your camp. Did something happen between you and Gorm? Nothing to speak of. He, did not care for me trading with the villagers here. Beat me and put me in chains. I slipped away free. Not so unlucky, am I? Still alive, yes. Still alive. Good. Point me toward Gorm. Not possible. He is away. Far away at the camps in these woods. All well guarded. Might be at anyone. Why camps? Is he settling here? Or searching for something? Searching, yes. Always searching. And never finding. The mean, mean backrot. And how do I find these camps? I can show you. Follow, follow, follow. Olaf, would you tell me something? Anything Olaf can tell, Olaf will tell my new and big friend. Why would Gorm cross the sea to this nameless wilderness? It seems a great risk for so little. Gorm carries with him a crystal that talks. It tells him where to go and what to do. Mluvící krystal. It is truth. The elf stone tells him to seek, and so he seeks. And when it says dig, he digs. Such a mystery. What is he digging for? That is a mystery he will not tell. But my guess is the best guess. He seeks the door to Jotunheim. Look! Out across the river. One of Gorm's camps. All look like that. All of them. They are well guarded, you say? Oh, yes. By fierce men. Warriors who attack any stranger on sight. Anyone. And they are all well armed. Not like you. As well equipped as a stable hand. It does not take much to kill a man. But sharp steel helps. Oh, yes. You're not wrong. I could use better weapons. Olaver will help. Gather ore and hides to barter for war gear. Ore and hides? I can find out there? Yes. Yes! Some in the woods, much more at Gorm's camps. Then traded all with the people here. Easy as a smile. Yes. Yes. I do not understand their language. Can you translate for me? No need, no. We talk with signs. Just walk up to a trader and start trading. Take this. Some goods to get you started. Thank you for this, Olaf. And until I say otherwise, speak nothing of this to anyone. Might be a good idea to trade, now that I'm here. Co pak jsme to dostali? Dobře, někde nějaký obchodník tady. He seems eager to trade goods and wares. God, the Jodadu. He walks with Tigo. Aha. Neon hot a joy under there.
OK, palice na začátku nějaká. Jáma, o té nagon jde za duhun zóny? Jí vok svo týgo. A jáva sa je za jat da genha. I must be on my way now. Goodbye. I can hike into the woods, straight for Gotham. I'll gather. Že máme obchodovat. Okay. Stretch your wings, Sunan. Takže jdeme pozbírat tyhle ty nějaký věci. Co tady můžeme najít? Asi. Aby jsme se vybavili. Kde to bylo? Hnedka tady nad tím, OK. Sunan, guide me. Ty tady nic nemají. Tady je to na ten železo a podobné záležitosti jako dost chudý, koukám. Tady bylo bohatství. Gotham is in these woods somewhere. Tady něco je. Metrů, to bude určitě dole. To bude něco v jeho jeskyni. Ne?
Ale, vraťme se na to. Metrů přede mnou další věc nějaká. To je tohle sto, ne? Jasně. To je nějaký kemp. Skána. Neon hot a joy under it. Ingoty a kůže. Otena gondes a duhunzoni? Kde máme nic, ok. I must take my leave. So long. I'll find you, Gorham. No matter how long it takes. No, sílí mi ring. Jaká... Jo, tady je víc lodiček. Oni tady něco mají. Ne, že ne. Where are you hiding, Gorham? Hang on. Já to nechci nosit. Tak, tady je nějaký kemp. One of Gordon's camps. A
might learn where he's hiding, or find some resources at the least. What do you see? Okay. Tak co, vezmeme to? Jakože jolo? Vymlátit to? Když teďka nemáme vůbec nic, tak je otázka, jestli to zvládneme. Jak to, že mám vzadu tu nějakou sekeru? Žádnou nemám. Guards here are vigilant. Chodí furt kolem dokola. Okay. My jsme ho možná měli vyřídit. To tamhle jdou nějaký další. Co, budu moct mít vzdušný zabití na něj. Tamhle potom hodíme do vozíku. Co mě prostě všimnul? Dobře. Minus dva. Co tady s těma? Tak snadno nepůjde. Nevím jistě. Dobrý večer. Seeks,
nose gone all black. I'm not worried, though. Just a toe or two, right? The Picts have warlocks. Can fight on with no heads. Probably need to burn them. Odskočím si vteřinku. Keep a sharp watch. They almost burnt our ships when we hit the marsh outpost. Můžeš napřevat včera? No. Možná bych mohl udělat toho, že jednoho z nich sejmeme nějakým vzdušným zabitím. Okay. Tohle je taky řešení. Jsem ani nečekal, že to vyjde takhle ze spí. Tiskan, zpřesuň se do jiného tábora. Zapomeň si kód? Jo, to je asi zapamatuj si kód. Steinhaus, Bru, Amar, Avalgrof, Narfiot, Gorm. Víc tady už asi nenajdeme teda, co? I need your eyes, my friend. Ne, tady nahoře ještě bylo něco. Ale... Tak, co můžeme?
si budeme moct možná něco koupit, ne? Tak, co si budeme moct pořídit? Zatka to noho do Vagatgeru. I waksu tigo. Můžeme mít kapi. A nebo luk. Možná spíš půjdu po luku. Nejdřív. Ať máme hlavně zbraně. Joyanere zinoho da wasarago. Ne on ha a joyanere. I will see you later, friend. Nemáme vysloveně holý ruce. Paráda. Tak, asi uděláme další synchronizaci. Možná tady, tady je nějaký obchodník, hnedka dokonce i. Žádnýho mounta nemáme. Tak. Be my eyes, Sunan. No, bez těch koní. Takový dost pomalý. Ty přesuny teďka tady. Huh?
tady byl nějaký had. Okay. Teď uděláme synchronizaci, potom si půjdeme pokecat tady s nějakým obchodníkem. Tuny světlušek? A mraky světlušek tady. Zkusím se rozhlídnout, jestli neuvidíme nějaký glitch tady. Ale otázka, jestli tady glitche vůbec dělali. V tomhle z té oblasti. Ty nejsou vyhrazený vysloveně jenom pro tu normální mapu herní. Ale tady jsou nějaký šutráci. Taká megalitická stavba. Tam se potom budeme asi taky podívat. Tak, půjdeme pokecat s obchodníkem. Světlušky mizejí, OK. Skána. Otevřenko, jde za do Hunzóny? Oni mají furt jenom jedno a to samý. OK. I'm off. Be well, friend. Jsou samý háďata, aspoň budou nějaký kůže. Co? Jo, bude tady taky něco. Hele. OK, ale to vypadá, že je z nějaký jiný strany asi. Here I, Brendan of Clanfert, servant of our Lord, to make my final inscription before this holy fount of light. My journey is ended. For two and some years have I heeded the inner voice of my Lord and followed it to this place. To receive his word. I have seen the gate with its ancient markings. I have heard the voice of his angel calling me beloved. Yet, the way did not open. His voice yet calls to me still, in blissful forms, torturous to me. Yet, the way remains closed. My way forward is uncertain. Hej. No je, aha. To byl nějaký pohled z hora. Bych řekl. Jo.
No tak. Jo, já budu muset dát dopryč tyhle z ty šutry. Aby to tomu nepřekáželo, že? Hnedka je to pryč. Tak. Tamhle je další věc na sebrání. Tak, kam se vydáme? Asi bych se měl výsadek, ne. Měl bych se asi vydat sem, udělat tady. Ještě jednu synchronizaci. Nebo teoreticky nejdřív sem dojít a potom sem. Co je tady? Kde to je? Je to kousek. Aid me, be my eyes. To je nějaký větší tábor. Tohle už asi nebude taková sranda. Ale já mám označeno tohleto. Ok, tady je jeden menší.
Tohle by se možná dalo vymyslet. Tady je nějaká truhlice určitě, od který budu potřebovat klíč, který je tamhle. Bych to tak viděl. Ta cesta je v obráceně. Eivor naštěstí umí báječně skákat. To je hezký. Tak konečně ne. Plužení není k dispozici, dobře. Tak já odejdu trošku víc dozadu. Jo, já mám ten oheň, jasně, tohle je ten oheň. A tohle je, jasně. Zvládnu je tady všechny postřílet. Ještě dáme.
Že by? Skoro všichni mrtví. Jo, k tomu potřebujeme ten klíč, jasně. Krása. Že máme tady vyčištěno. The leader of this Bridgecliff camp may know Gorham's whereabouts. A camp near the village. Gorham could be there. Jiná koule v téhle jeskyni nic nedělá, musím jít dál na sever. Na další místo ztrácíme příliš mnoho času kopáním těch zatracených děr. A má nějaký artefakt, určitě i jsou. Šípy by tady nebyly. Why is this place so heavily guarded? What are you hiding, Gorham? Tak. Máme vyčištěno. Další kroky půjdou sem. Zcela evidentně. Nebo že bych možná se ještě portneme. Portneme se zase k tomu obchodníkovi. Třeba už teďka něco budeme moct. Teďka máme zase nějaký ten ingot. Ještě uděláme tohle z toho.
Tak, vteřinečku.
To? Ty mi? Zatka to nahoda vagat geru. Tak, co si můžeme dovolit? I waksu tiga. Ne on hala joyanere. O tena gan da za duhunzoni? Plášť nejdřív, chceme asi plášť nejdřív. A jo, vo sa je zajat da genha. Kůže potřebuje. I waksu tiga. I have to go. See you soon. Se vydat směrem sem. Tamhle tohle to nedoskočíme, bych řekl. Tady asi rozbijem. Ale za pokus to stojí. Špatný pokus. Kde tamhle to? Je. Jdeme tady dolů. Ten had. Dobrý, ale my máme ty nějaký nátepníky, který nám regenerujou životy, takže...
Aha. Je jezírko nějaký. Tamhle je liška. Tady je zase ten nějaký tetr včetně. Zákeřnej, útočnej. Děláme synchronizaci tady. Tam teprve se budeme podívat na ten tábor. Tam nebude určitě taky nějaká rozhledna další. Jasně, tady na ní koukáme. Stopro ono. Ukáž? Jo. Survey the area, Sunan. Oh, tady je obchodník. Jo, zase se musím dostat tamhle pro nějaký klíč. Tady je ze zádu průlez, takže proplížit se dovnitř dá. Alternativní cesta. Gods, the Jodadu.
Neon hot a joy under there. Hello. Nějakých 54 kožešin. Teda kůží. I'm off. Be well, friend. Myslím, že jsem ho dostal. Tady ta procházka v té přírodě je trošku nebezpečnější než v celé hře. This area is off limits. Můžeš prosím tě vylíst ven? Tak. Sakra. Slibnější místo vykopáme, které se nachází dále ve vnitrozemí. To na severozápadě míříme tam.
Klíč máme, takže teďka se musíme dostat tamhle na tu druhou stranu. Vteřinečku. Tak. Kdyby to chtělo to nějak asi tady obejít. Tam byl nějaký poklad. Tam byl nějaký vlk. What the fuck?
Tady byla tak trošku nějaká ryba mimo vodu. Nejsem v boji. Jsem? Oni mě jako vidějí tamhle odsud, jo? Must be careful now. Jsem ten klíč už získal. What the fuck? Jsem tady mu sebral ten klíč. Show me what lies ahead. Ta hra se rozbila, takže se nedostanu do té truhly.
No ano. Klíč od troly na základě Bruhama. Nejděte klíč ke... Jo, tady jsou dva klíče. Pozor. Tady někdo musí mít ještě jeden klíč. Zajímavý, že mi to ta hra ale neukazuje. To tak nakonec stejně všechno budu muset vymlátit. Gorm must be near. His doom has come. Druhý klíč. Tam ty... Ne, ne, ty mě nevidíš. Ten druhý klíč. Že by to bylo tamhle? Aha, na mou duši.
Na mou duši. Go, my eyes. To je nějaká patrola. Si počkáme, až odejdou dopryč. Aha. A tenhle ten tábor, jo, ten se mi ho vymlátil přece. Že mají tady přehled. Tady mají normálně havrany. Na té mapě. Nebo vrány. Pro ten klíč jdeme otevřít tu truhlu.
Kneme se tady ještě k němu, jestli něco nemůžeme, i když ne, tady to bylo vlastně o kůžích už teďka, že? Skána. Iti waksu tigo. A, můžeme. Jojanere zi noho da wasarago. Ne on hala jojanere. I must be on my way now. Goodbye. Se mrkneme možná tady na to. Tady je nějaký pokládek menší. Potom doběhneme sem, tady uděláme synchronizaci a zabalíme to. No, někde ve vodě. A někde nikdo? Takový lehce podezřelý mi to přijde, ale budíš. Sem. A trošku delší cesta. Je tady mrtvý vlk se šípama. To byly dvě pumy. Pumy dokonce tady jsou.
Tamhle je nějaký rozbitý most. Titany patrolujou. Ni. Necháme někam odejít. To přeběhneme, doběhneme nahoru na synchronizaci a necháme to na příště. Zase. Hodiny pryč. Jo. No. Tak dělej. Jdeme na synchronizaci. Výborně, tady máme hnedka obchodníka. Tady toho moc neodhalila tady ta synchronizace, tady je to takový pustý, prázdný. Každopádně tady bude nějaký tábor. Ještě. No, uvidíme. Pomaličku si dáme dokupy nějakou výstroj. Stává se z nás nějaký indián. Z vikinga. Pokračování zase necháme na příště. Každopádně postupně, jak likvidujeme i ty tábory a nabíráme tam ty věci, tak se dozvídáme furt, kam nám Kjotve, nebo syn Kjotvého zdrhnul. Se přesouvá. Tamhle to je poměrně velký tábor. Nějaký. Go, Sunin. A nebudu to zkoumat. Musím mizet. Tak jo, přátelé. Pro dnešek vše. Na kousíček takhle pozdě. Nevím, jak teďka následující dny. Možná bude teďka, nevím, 2-3 dny, možná nějaký day off. Zkusím to potom zase napálit tak nějak do normálních hodin. Ne takhle z takovýhle pozdní večerní.
protože mi to taky tak úplně nevyhovuje, ale uvidím. Nevím, jak to budu zvládat. Pokud ne, tak se hod uvidíme zase někdy takhle po nocích, po večerech. A pokud jo, no tak třeba v nějakým normálním lepším čase. Ale nevím teďka, jak to teda bude, a hlavně kdy. Takže já vám všem děkuji za návštěvu, přeju vám krásnou dobrou noc a uvidíme se u nějakého dalšího streamu. Ahoj.